Talent Country Rádia, skupina Mandala, poslední vystoupení na Morava scéně. A pojďte s náma! Zázraky se dějí, když si to lidi přejí, a kdo na ně věří, klidnou vodu přejí. Zázraky se dějí, když si to lidi přejí, a ten, kdo je koná, zná svatýho slova. Pomůže, když se jí sám staneš. Krásné je, když stokrát spadneš, po stoprvé vstaneš. Než se zdáš, tak raději vrať se zas na cestu svou, ze které jsi sešel na cestí. A proto nestávej žádný svůj bod. Už nikdy nedávej svůj zdroj na svůj. Všichni, že jsou na krásama světa, podíhrají zámky budovy.
než si na zítce, buď vůle tvá a nech najít se a miluj nového kamínkáře svého.